A je to tady. Vítejte u dalšího dílu série Majitel. Dnešní díl je naprosto speciální, protože po velice náročné cestě jsme se dostali do playoff o evropské poháry. Dneska půjde o všechno, já vám můžu slíbit jednu jedinou věc, to, že to bude plný napětí, potu, možná i krve a boje doufám až do poslední minuty o to, zda se Chrudim dostane až do vysněné Evropy takto brzy. Kdo by si vůbec pomyslel na začátku naší cesty nebo i loňské sezony, že budeme takhle strašně blízko evropským trávníkům. Když začneme, nezapomeňte hodit like a odběr na můj kanál i na toto video, ať vám neuniknou další skvosty, další videa, které na mém kanále vychází, konkrétně série Majitel, která je určitě absolutně nejoblíbenější. Taky můžete se dát na mém Instagramu a připojit se na můj Discord, kde můžeme společně diskutovat, sdílet všechny radosti, napětí a odkazy najdete dole pod videem, můžete mi tam psát, můžu vám tam cokoliv poslat, můžete tam debatovat mezi sebou, budu moc rád, pokud se ten Discord rozjede trošku víc. Taky samozřejmě velké díky všem současným členům mého kanálu, díky vám jsem tady, díky vám můžu neustále posouvat Chrudim vpřed a svoji tvorbu vpřed. Pokud chcete i vy ostatní stát členem a připojit se, stát se členem mojí komunity, to koukněte na členství, jsou tam naprosté podrobnosti, můžete čerpat výhody, které tam má, zároveň podpoříte a všichni budeme nějakým způsobem spokojení. Takže přátelé, polím se usaďte, držte nám palce. A pojďte s námi vybojovat ten nejdůležitější zápas sezóny. Je to tyko nebo nikdy, i když to nikdy je možná s otazníkem. Ale zvládneme to už letos, zvládneme se dostat do evropských pohárů už letos. Jdeme to zjistit. Takže jenom rychlé připomenutí, krátká ukázka. To playoff o Evropu budeme hrát se Slováckem, které už zkušenost s Evropou má. Druhý dvojzápas bude hrát z Karviná z Bohemians, vítěz bude hrát proti sebe finále. A dotyční se utká, myslím, s pátým celkem, který skončí ve skupině o titul, mám takový pocit, nejsem si úplně jistý. Zároveň se pochopitelně hraje i mistrovská fáze, hraje se sestupová fáze. To si potom všechno probereme, já to nechci dlouho zdržovat, přátelé, pojďme se vrnout na první zápas. Krátký rozbor Slovácka, Slovácko skončilo těsně před námi o pohopohé dva body, tam rozhodl ten předposlední zápas s Bohemkou, který jsme nezvládli. A vidíte sami, že měla stejný bod jako Karviná, je o skóre sedmý, my jsme o skóre za Bohemkou, takže bylo to fakt brutálně vyrovnaný. Jeden zápas, mluví všechno jinak. Slovácko na rozdíl od nás, ale zvládlo vyhrát 10 zápasů, my pouze 7, za to jich 7 zremizovalo, my 14. Skóre máme oba dva záporný, my minus 2, Slovácko minus 4. Slovácko hraje rozhodní 5-4-1, hodnocení má 1,5 hvězdy víceméně a mělo by stejně jako my presovat. Je to tady, tady už sedem hráče Slovácka, vlastně Danička, který ještě stále hraje, ale už teda větší kopačky na hřebík. Začíná utkání, kde první zápas hrajeme venku, druhý potom doma. Takže držte palce. Bylo by super vydobít si co nejlepší pozici do odvety. I třeba remíza na Slovácku by byla jako skvostná. Začínáme docela aktivně. Co ve mně docela vzývá dobrý pocit je to, jak si vedeme v těch zápasech, které sledujeme. Vlastně jsme v minulém díle odehráli výborný zápas s Plzní. Nakonec nedopadlo díky penaltám, ale to mi dává naděje, že bychom mohli být nějakým způsobem úspěšní. Ale ta cesta do těch pohádů z 10. místa je strašně těžká, ale není nemožná. No za prvních 25 minut se vlastně nedehralo vůbec nic, tohle je první jakás takás akce Slovácka, my jsme taky nic neměli, je to hodně opatrné vidět, že oba týmy si uvědomují, co se hraje. Tady opravdu může rozhodnout jakákoliv chybka. A když si to vezmete, tak vlastně Slovácko není nějak silnější, je to opravdu velice vyrovnaný soupeř, co se týče letošní sezóny pro nás. Chyba, Daníček, Silva. Kočí. Silva, Cecília se tam staří uvolnit a daří se mu to, Cecília. Kočí, stále Slovácko na balonu. Tady opravdu může rozhodnout jeden jediný gol, což bych si jako momentálně velmi nepřál, že jedním Slovácko v tlaku. Je to tady jako reálně letos na ten soupeř, ale když to vezmete, tak jako být desátý není zase taková jako mega hit paráda. Pro nás je to úspěch samozřejmě, potom jsme postoupili poprvé mezi elitu. Být desátý je skvělé, Uriča, zkoušel to dobře, tak tady bych si to přestal tady ty nahrávky. Ale
nějaký náš interní cíl byl 10. až 12. což jsme si splnili to, co jsme očekávali. A stále bude potřeba pracovat a posilovat, protože očekávám, že budou už první odchody. Naši hráči už jsou v merku velkých týmů. A Evropa by nám dost pomohla spoustu hráčů udržet. To je tady Látal a jdeme docela dobré množství hráčů kupředu. Látal prochází, pálí! A posavač chytá. Helebrand ještě bojuje. Rozhodčí se vrátit nějakému úplně 15 minut starému zákroku přichystal. A přichystal, doufám, že se nevykartuje. To by bylo velmi špatný. To je opravdu velmi, velmi historický zákrok. To je zbytečný. Už jsme v druhé půli zatím velmi urputného zápasu, ve kterém toho nebylo k vidění opravdu moc. Teď se to pokouší znít Helebrand, ale nepodařilo se mu to. Je to opravdu strašně opatrné. Oba dva týmy hrají dost pasivně, a nebo spíš se bojí dopředu něco vymyslet. Teď Látal, ale dobře na uliču. Tohle je asi největší možnost zatím. No, Krušinský ale zbytečně hlavičku je z velkého vápna, ale první střela na branku podle mě v celém zápase. Co se týče obou týmů dohromady. Tohle naše defenzíva zvládne. Dudl. Přichystal pod karetním trestem, to se mi vůbec nelíbí. Vilotič. Hezky obalomutil se cíli u Helebrand. Přichystal. Dudl. Helebrand. Ne. Helebrand, aspoň teda co se týče těch sledovaných zápasů, si nevolí úplně dobrá rozhodnutí, možná v těch simulovaných zápasech obecně to je lepší, to nevím, ale to, co sledujeme, je za mě velmi špatný. A takhle si tvůrce hry nepředstavuju. Teď to tady Krušinský dodrbal a je tady Kočí. Silva. Dobrý náběh Slovácka, Kočí. Ale naštěstí to Slovácko taky, opravdu 7 dopředu jsou oba dva týmy úplně marný. Je to zatím vystavené na pevné defenzivě a dopředu to nikomu nefunguje, Helebrand. Vidíte sami, že 2, 4, 6, 7, vlastně 10 hráčů Slovácka okamžitě pod balonem. Takže ono se i těžko něco vymýšlí, a ty to dělal výborně Urič a Eberkane. No pojď. Eber. Centr, ano! Mašek! Au! Obrovské dvě šance v 65. minutě, střídání Slovácka teda, ale... Vrátíme se zpátky k tomu, co se dělo. Tohle byla obrovská šance Maška. Bude z toho roh. Uriča. Dobrý náběh a bude z toho podle mě ještě jeden roh. Tohle byl odraz od Silvy. Je to naprosto správně. Bude se kopat znovu. Tady je fanoušci Chrudimi, kteří si udělali výlet do Uherského hradiště. Takže ještě jednou Uriča. Velice podobně, ale tam bude posavač. Tady to úplně v pohodě lapí. A jdeme znova. Přichází střídání opět na slovácké straně. Do hry Seňavský a Tichaj stále nestřídá. Stále věří základní jedenáctce, ale ten dvojzápas je náročný. Že by to možná chtělo udělat nějakou změnu. Uvidíme, tady je Kim. Pozor na to, teď Slovácko je nebezpečně blízko a v nebezpečné pohybu. Daníček, tohle už bylo na střelu, ale je tady Holzer! Za prvé, Nalezinek výborný, za druhé Holzer strašná střela. Holzer to strašně nezvládlo to zakončení, Nalezinek ho teda vychytal, to je druhá věc. Ale tady byla možnost pro Holzera to vypálit prostě na druhou tyč. Nevím, proč to Holzer zvolil tohle řešení. Ale důležité, že Nalezinek byl připraven a tohle byla největší šance zápasu zatím, je z toho ještě rok Slovácka. Holzer a tam by měl být Mašek, ano, ale jenom k Holáskovi. Siňavský. Břečka pálí a úplně mimo. Dokonce bývá 10 minut. Musím ale říct, že pokud by to byla remíza 0-0, tak já budu jen spokojený. Tady Eberkane, pozor! Šance! Gól! Gól! Mašek! Mašek dává gól! Chrudim vede 1-0! Luxusní centr a zase gól hlavou! Tak teď už jsem spokojený určitě, i kdyby to bylo 1-1, je mi to jedno, prostě já jsem chtěl si přivést
pozitivní výsledek. Mašek a tam byli další tři hráči ještě za Maškem, který by to klidně mohli taky zakončit. Mašek byl možná v nejméně výhodné pozici, ale podařilo se mu prosadit se. Chrudím vede 1-0. No a dokonce zbývá už jenom pár minutek. A přivez si domů tento výsledek, by byla naprostá fantazie. Říkám, Slovácko není nějak silnější soupeř, je to naprosto relevantní, stejně kvalitní tým, jako jsme my. Nám se podařilo trošku obměnit ten starší kádr Chrudimi, trošku ho omladit a funguje to. Teď je jenom otázka, kdy začnou hráči odcházet, protože ten tým opravdu funguje dobře. No a máme tady poslední dvě minutky. A chyba Slovácka, Daníček to ještě zvládl. A dosti už ne, Helebrant dobře napadá. Holzer. Výborně látal, Mašek. Pojďme to zabít, Mašek. Tahá to dál, zdržuje často, že asi možná docela rozumné. Látal to zlátal. 92. minuta, to už je nastavený čas. Slovácko musí rychle kupředu, jinak to rozhodčí ukončí. Ale Slovácko nemá kudy, Chrudim fantasticky napadá. A Slovácko je u vlastního brankaře, tu konec! Slovácko vítězí v prvním zápase. Dejme tomu semifinále o evropské poháry. Na Slovácku v Uherském Hradišti 1-0. Po skvělé akci Eberkena s Maškem. A do domácí odvety si odváží velice slibný výsledek. Jinak velmi blízko postupuje Karviná. Karviná ten první venkovní zápas... Karviná hrála doma. Vyhrála 2-1. Teď bude v Praze držet toto vedení a bude doufat, že to zvládne a bude hrát s námi ten finálový zápas. Tady debata obou trenérů. Jak Ticha je, tak trenéra Slovácka. Jsme v Chrudimi, zavodujeme, kde už pomalinku se plánuje nový stadion. Teoreticky by to mohl být jeden vlastně z takových styčných bodů. Tady ještě jednou Jindřich Ticha je náš trenér. Zatím vede Chrudim velmi dobře. A teď jí povede do odvety proti Slovácku. Za stavu dvojzápasu 1-0. Je o co bojovat. Jinak Jindřich Ticha, jak tady teď vidíte vlevo nahoře, tak koučuje stý zápas v naší kariéře za Chrudim. To je solidní milník. A v tom zápase můžu rozhodnout o našem postupu do finále boju o Evropu. Tak udržíme palce, zatím je to opět velmi opatrný start. Ale Helebrant má v náběhu pozor, tam je Mašek. Dobrá přidávka, přichystal pálí, zblokovaná rana, ale proč ne? Ta cesta do té konferenční ligy, vlastně do předkol konferenční ligy je fakt náročná. Protože první v cestě je Slovácko, které pokud vyřadíme, tak nás bude čekat v dalším dvojzápase. Někdo z dvojice Bohemians Karviná. A pokud i tam uspějeme, tak nás čeká ještě jeden dvojzápas s pátým celkem skupiny o titul. Takže jako 6 zápasů, těžká cesta. Mašek. Chtěl by to potvrdit. Vedení, ten jednou gólový náskok je samozřejmě zatím nedostatečný. Ale to cesta opravdu dlouhá a náročná, 6 zápasů, těžkých zápasů před námi, teda už jenom 5, 4,5, doufejme, zatím to máme rozhrané dobře. Teď chyba v rozhrávce Slovácka, Uriče získal balón, to je škoda, Břečka vystřelil úmysl, ale opět vlastně nemám zatím moc co nabídnout. Je to strašně opatrné, vlastně i Slovácko si uvědomuje, že vlastně toho času má ještě relativně hodně. A že to srovnání může přijít opravdu z nějaké dobré šance. Na druhou stranu naše defenzíva je zatím 100%. Nedělá chyby, hraje velmi dobře i v rozehrávce. Ibrkin na Uriču a může mít kupředu a teď tam Ibrkin i zbíhá. Látal mu tam, posílá balon, výborně, Ibrkin je v náběhu. Tady z toho docela dáváme goly, tam někdo vyvápně, Ibrkin tam posílá centr, ale na Maška se nedostane, ještě možná hlavička, ano. Ale Břečka hraje výborně, zatím za Slovácko. Uriča. Mašek podržel balon, ale Daníček si na něj počkal,
Pak ho balon obral a nám už tady blíží konec první půle. Ano, tři poločasy jsou za námi, zbývá poslední. Zatím stále vedeme 1-0, ale není o ničem rozhodnuto. Dá se očekávat, že Slovácko teď sepne a začne nás tlačit, protože času má Slovácko stále ještě mnoho. Na jeden gól je to času dost. Na druhou stranu naše defenziva zatím pracuje fantasticky. Úlala! A naštěstí, i když to třeba úplně nevíde, tak je tam nalezinek. Slovácko střídá. Kým jde místo Kočího. Kým to v minulém zápase poměrně dost rozhýbal. Mně se líbil, jak hrál. A myslím si, že budeme se dát už teď spíš tlak a naše pokusy o nějaké protiútoky. Holzer. Právě Kim, který dává nádheru na dávku a je srovnáno. Kim je ve hře 10 vteřin a dává golovou asistenci, která byla luxusní. Kim to udělal neskutečně. A Slovácko vyrovnává na 1-1. Zrovna jsem o tom mluvil, že Kim i v tom minulém zápase to hodně rozjíval. Nahrál do Rydrovi. A ten propál na Lezinka, který tady měl jen velmi málo šancí s tím něco dělat. Tak a jsme zase zpátky na nule. No a Slovácko chytlo momentum, Slovácko tlačí dál. A teď jsme hodně zapšklí a Slovácko do nás buší, sice to teda bez zakončení zatím. Ale hodně kombinace, hodně přihrávek a my jsme už velmi dlouho bez balónu. Je to trošku smůla, protože hrajeme doma, čekal jsem, že ten domácí zápas by měl být víc klidu a pozor. Nakonec to zvládneme, ale za cenu toho, že opět u balónu Silva. A čas pomalinku začíná ubíhat. A vlastně Slovácko má takovou flow, potřebovali bychom se uklidnit. Rozehrát si trošku, dostat to nějaké akce. Teď dobře pro... Ano! Přichystal skvěle prodloužil, Mašek, nahraj to tam, nahraj mu to tam do toho středu! Je tam úplně volný! Helebrant stále nahrává, ale teď přihraj mu! Proč mu nepřihraješ tomu Látalovi do prdele? Ten Látal tam běhá úplně sám, Dudl! Helebrant! Helebrant, přihrávej už! Přichystal, no! No! Vystřel! Ale teď už ne! Mašek, pomet, tlačme! Přichystal! Helebrant! Přihraj do toho vápna! Krušinský! Přihraj mu! Ano! Látal to špatně zpracoval, už to ani nečekal, že Helebrant nikdy nahraje, ty vole! To je taková škoda, tam ten Helebrant to předružuje! Látal! Uriča! Krušinský! Látal! Mašek! No! Gól! Gól! Helebrant dává gól! Teď to k tomu úplně volalo, já už jsem tady úplně spolzený z toho, jak si nahrávaj! Helebrant nám vrací vedení v dvojzápase! Mašek to udělal výborně, našel ten okamžik, přihrál. To, co Helebrant jemu nedělá, tak Mašek udělal. A Helebrant, to je pak těžký, kritizujte hráče, který pak ten gol ale dá, no. 1-1, celkově 2-1 a Slovácko reaguje střídání z Rydy Dosky. Do Rydopy Ciňavský, i ten byl vidět v tom minulém zápase. A teď jsme zase blízko my. Dejme tomu zastavením 15 minut do konce. A dvojzápas vedeme 2-1 a teď výborně Krušinský. Rovnou na Látala. Látal ztrácí balon. Kim a teď pozor na Slovácko. Holzer. Stále Holzer na balonu. Ale je nucen, pojďte se až kam. Výborně ho naši hráči vytlačili. Oni se nepouští do nějakých velkých defenzivních zákroků, pouze vytlačují hráče Slovácka. Tak teď to bylo zkus teda mimo. Ale vlastně to docela funguje. A tady Derrider, který dal ten jediný gól Slovácka v dvojzápase zatím. A drama vrcholí, posledních 10 minutek. Výhoda Slovácka, ale vidíte, Slovácko je na polovině. Až teď přichází trošku odvážnější nahrávka na Kima. Siňavsky. Kim! Vylotič výborně. Látal. Mašek, Látal, pojď! Výborně Látal, výborně, tady je přichystal! Zbrzdil to Dudl!
napřichystala, ale proč ne, my ten čas máme, tohle bylo špatně, a jak to slovácko-siděvsky. Tohle chtěl udržet mnohem déle, ten balon. Klidně do nějaké 90. minuty se nepodařilo a Slovácko rozehrává možná poslední akci dvojutkání. Tohle může být pro Slovácko konec sezóny, pro nás jeden ze tří kroků do konferenční ligy. Teda do jeho playoff, Krušinský, Vylotič. Poslední minuta, Krušinský na balonu, výborně, držíme míč. Klidně dozadu, ale hlavně držet míč, přichystal, skvěle. Skvěle přichystal, drží balon. Už končí nastavení, Dudu. Pojďme to ukončit, přichystal. Mašek. Tohle je naše, Mašek. Přidávka, to je jedno. Pískej, konec. Obrovská radost v Chrudimi. Protože za vodojemem v Chrudimi se domácí tým raduje z postupu do semifinále o konferenční ligu, kde bude hrát buď to s Bohemkou, anebo s Karvinou. Skvělá práce, hoši. Zvládli jsme ten nepříznivý vývoj, když jsme dostali gól na 1-1, ale dokázali jsme vyprodukovat úspěšnou akci, tlak. Je z toho gól, celkem 2-1. Slovácko ukončilo sezonu tímto zápasem. My si užijeme ještě minimálně dva zápasy. No a jak vidíte sami, tak domácí zápas v Praze Bohemka nezvládla, je z toho taky remíza 1-1, což potom úvodní vítězství Karviné 2-1 znamená, že dál jde Karviná, to znamená pro Bohemians i Slovácko končí letošní sezóna a další fázi playoff bude hrát Chrudim s Karvinou. No a s kým bude hrát případný vítěz? Už se nám to tady může malinko profilovat. Řekl bych, že to bude někdo z dvojice Hradec Králové, Slovan Liberec. Vidíte sami, že Baník je hodně odskočený, už tam je 6. bodový rozdíl. Těch zápasů se hraje 10, je jich jakože dost. Pět, je jich dost, ještě 3, takže v osudí ještě 9 bodů. Ale myslím si, že na Baník už to není. Takže Hradec nebo Liberec, a to si myslím, že je velice schůdné, že to nejsou neřešitelné problémy. Přátelé, jdeme na Karvinou a pojďme se projít, jak na tom Karviná byla. Karviná skončila v lize 8. Vlastně měla stejně bodu jako Slovácko, jenom měla horší skóre. A to o jeden inkasovaný gól. To bylo velmi, velmi vyrovnané. Skončila o 2 body před námi. 9 výher, 10 remíz, 11 porážek. Co týče vzájemných zápasů s námi? Tak jsme tady v závěru sezóny s Karvinou remizovali 0-0. A jestli si pamatujete, tak jsme s ní hrali úplně první zápas sezóny, který jsme remizovali 1-1, vedli jsme 1-0, pak jsme dostali asi 86. minutě gól, byla z toho remíza 1-1, takže dvě remízy mezi Chrudimí a Karvinou v této sezóně. Karviná hraje rozestavení 3-5-2 a měla dobrý závěr sezóny, vidíte z 5 zápasů, nebo nevidíte, ale to je jedno, dvě remízy, 3 výhry, ale taky bude Karviná asi presovat. Musíme se dát pozor na Aki Niemiho, protože Aki dal v tom třígólovém dvojzápase Karviné dal 2 góly celkem Bohemce. Takže není velký pozor. Navíc je to otočené. Tentokrát hrajeme první zápas doma, takže tentokrát si potřebujeme připravit opravdu velice výhodnou pozici, než pojedeme na východ republiky s odvetou. Teď myslím, že Mašek mohl klidně nahrát Látovi rovnou do náběhu. Myslím, že by z toho byla opravdu velká šance. Na druhou stranu teď je tu Karviná. Hned s přední útočnou akcí Traore. Dobře si poradil. Aki Niemi. Ale výborně naše defenzíva. Doufám, že také defenzíva bude fungovat další zápas a necelý tento zápas Maše přichází bol nic, no. Teď výborně rozhraná akce Uriča v náběhu. Naštěstí tam nevím, kdo to byl, asi látal, se nedotkl balonu, protože to by byl offside. Eber Kane, Uriča, pokouší se nahrát látal, že se podařilo. Dobrý centr, Mašek a skvělý Ciupa, Aroch, výborná akce a skvělý zákrok Ciupy. Tak tohle byla první akce dvojzápasu. K naší radosti byla z naší strany a bude z toho roh, který snad zahraje Uriča rovnou do vápna, protože ty rozhrávky z Helebrandy se mi nelíbí a Helebrand se tam už znova špacíruje.
Tak uvidíme. Ano, jde to na Helebranda. Helebrand centruje a dobře! Uf. A teď pozor. Třeba tohleto ubrání. Dudl to zvládá s Krušinským, ale Krušinský špatně. Krušinský velmi špatně. Máme za sebou 23-24 minutek. A zápas nabídl tím jednu šanci. Je to velice podobné jako s tom zápase se Slováckem, ale teď pozor na Mikuše, tam se musí Dudl stáhnout. On byl úplně na druhé straně hřiště. Ale tohle bude pro nalezinka Pamlsek, který smlsne. Tak Karvina v takovém prvním souvislejším tlaku, ale vidíte sami, že opravdu ani Karvina si moc neví rady s jedním kupředu zatím. Teď Uriča tam má látala v náběhu, ale nahrávka opět nepřichází. Bohužel ty přímé přihrávky, to je věc, která tam absolutně chybí. A měli bychom z toho tolik šancí, protože látal s Maškem si nabíjí opravdu výborně, jako teďkon třeba. Ale byla asi moc dlouhá, látala zabojuje, ale dobře. Aspoň, že to vyzkoušelo, to je lepší, než to zadrbat. Je to ještě pressing. A možný zisk míče přichystal, bojuje s Bergqvistem a vybojoval rok! Vidíte, že i Ticha je spokojený. Je z toho roh pro Chrudim. A to je víc, než jsme si v počátku mohli přát. Látal. Centr. Čavoš odhlavičkoval. Ještě Krušinský. Vylotič. Vystřel! Ale výborně svozil to, vystihl. Ale vidíte ten tlak, co z toho vzniklo? Jedna průniková přihrávka a je z toho ústavičný 6-minutový tlak, který končí až teď. Je skvělá práce, ale teď pozor zase dozadu, Budinský. Akiniemi na něj pozor, říkám, dal 23 gólů v tom zápase. Pozor a nalezinek, fantasticky! Uf, tohle byla velká šance, krásná rána. A nalezinek naštěstí v pozadu připravený. Ještě roh Karviné. Pozor na to, tam je Akiniemi sám. Ale Eberkane zvládá tuhletu situaci. Na druhou stranu Karviná pokračuje v tlaku. Tohle je nebezpečné. Budinský, ale Helebrand umíče. Výborně Helebrand zabojoval a je to konec. Ani jsem si nevšiml, že už končí poločas. V pořádku 0-0. V domácím zápase bylo by fajn dát gól. Přichystal. Mašek. Dudl. Helebrand, docela solidně rozhrané. Přichystal, pálí! Jenom vyzkoušel, jestli Cupa dává pozor. A on ho bohužel dává. Dobrý zisk balónu, látal Košinský. Helebrand má dost prostoru, Helebrand. Skvěle! Přichystal, výborně, látal, gól! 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 Látal! Je to tam! Je to tam! Fantastická akce, ale to je prostě to kouzlo přichystala. On najednou v momentě, kdyby většina hráčů ten balon přidržela nebo střílela, on pošle tak prozajícko přidala, pojďte se, přichystal. Většina hráčů by střílela a on to pošle do místa, kde jsou dva další hráči, ale s naprostým přehledem fantasticky, byl tam i Látal, i Mašek. A Látal to trefil a vedeme 1-0. Yes! Teď pozor, Traore, obrovská šance Karvina. Tam se Traore zjevil out of nowhere. Naštěstí minul na lezinkovou bránu. Karvina střídá, Ticha je zatím opět trošku konzervativnější, trošku ještě čeká chvíli. Co s tím? Ale tohle byla z ničeho nic mega šance Chrudimi. Naštěstí na lezinek nemusel zastavovat, teď vykopává balón. Bergqvist na Akiniemiho, pozor. Tohle je nebezpečný další Mikuš. Stále Karvina na balónu. Pojďme. Nalezí, nech si to podělá, dobře. Potřebujeme opravdu ten první zápas udržet v plusu. Protože nechcete jít do Karviné prostě s remízou nebo nedej bože se záporným skóre.
Látal. Výborně. Urycha. Tam je krásně Mašek. Ale Urycha to nezvládl. A tohle je malá domů jako hrom. Tohle byla malá domů jako hrom. Jak tohle mohlo vůbec Karviné projít? Přichystal. Látal. Mašek. Přicházel balon. Teď postupujeme kopředu Urycha. Má tam v náběhu dva hráče, ale půjde to na Ibrkina. Samozřejmě. Nakonec se k míči dostal teda Mašek, byl rychlejší než Ibr. Urycha asi vrátí Maškovi, se pokládám, je to tak. Mašek. Má tam nabídku, Ibr Kane. Dobře, Helebrand. Zkusil to, nevadí, v pořádku. Dokonce nějakých 15 minutek. Vidíte sami, že Karviná je aktivnější, 85 přihrávek. My 65, je více na balónu. Ale gol jsme dali my. Teď chyba Karviné, Mašek polátal ve zisku. To je špatně, to měl do rovnu nalátal a dopředu, no nevadí, přichystal. Jsme přečísleni, přichystal, co vymyslí? Co přichystá? Helebrand, no hraj tam! To trvalo moc dlouho, Mašek, do strany! To je špatně, kurva! Tam bylo úplně volno, hoši, ale zamyslete se nad sebou! Tohle vám v Evropě neprojde, když budete dělat. Tam bylo úplně volno doprava to tam poslat. A někdo tam byl, to byl Mašek, nebo kdo to byl. A ta hráka tam prostě nešla, to je chyba, Helebrand. To je špatně. Prostě v 85. minutě nemůže takhle ztratit balon. Přichystal to Hasíš tutou kartou. Tak naštěstí, naštěstí to bez karty. Ještě že tak, ale přichystal tomu, učinil rázný konec, což bylo asi nejrozumější možné, prostě šluz, ND, nazdar. Tak, 4 minutky do konce, plus nějaké nastavení, z hry jde Látal, do hry jde Beran. Jedno jediné střídání, to je dost málo v 87. minutě. Tak. Závěrečný tlak Karviné. Traore. Moses. Mikuš. Kdo je Mikuš, centrojedová prana, tam je Akiniemi! Andalezinek fantasticky reaguje. Akiniemi to trefil skvěle, výborná hlavička. Ale Nalezinková reakce byla ještě o něco lepší. No ale ještě z toho bude roh, úplný závěr zápasu, 89. potažmo 90. minuta. Karviná kope roh. A zdaleka nikdo nezvětší, nás čeká odveta. Moses bude zahrávat. Je tam i brankář. Karviná to riskla. A škoda to Látalovi nevyšlo. Myslím si, že posílat jako brankáře je asi hodně brzo. Pozor! A Kiniemi ho Nalezinek! Tohle je jako dát gól. Tohle to je jako když dáte gól. Nalezinek totálně zachránil. A Kiniemi po druhé hlavičku na tomhle zápase úplně sám. To je strašlivá chyba, takhle Akiniemi nemůže hlavičkovat. A Nalezinek vytáhlo finále, Eberken je zraněný. Zase tam golman. Zase to ubráníme. A už pryč, výborně. Ty vole, střílej Urycho. Ne, rozhodčí to ukončí celé. Konec zápasu. Tak domácí čas jsme zvládli 1-0. To je v pořádku. Ale v závěru zápasu jsme měli hodně na mále. Akiniemi měl dvě obrovské šance a Nalezinek je totálním hrdinou. Takže máme za sebou velmi dlouhou cestu až do Karviné. A je tady zásadní změna, dámy a pánové, nebude hrát Helebrand. Trenér Tichaj staví Berana, protože opravdu Helebrand nemyslí si, že dobře dal gol. OK, tady ještě debata obou trenérů. Ale na druhou stranu spousta rozhodnutí je prostě špatných. Takže Beran dostává šanci se ukázat a je to docela zásadní rozhodnutí v takto důležitém zápase, ale Tichavi důvěřujeme. Tak uvidíme, co Beran předvede, protože je to jeho šance se ukázat v týmu, protože jelikož projevil nějaké obavy o své postavení a chtěl by možná odejít, takže možná i to je takový trošku znak od trenéra, ukaž se a rozhodne se o té budoucnosti. Jdeme na to, máme jednobrankový náskok a máme to všechno ve svých rukách. Stačí
tak nějak rozumně odvetu v Karviné zvládnout a půjdeme na Liberec nebo na Hradec do posledního dvojzápasu. Tady je faulovaný Přichystal, který ještě zádu odhrá balon. Výhoda, která skončila v momentě odehrání, nesmysl absolutní. A pak faul na naší straně, zvláštní rozhodnutí rozhodčího, ale OK. No a Beran se hned chopí iniciativy, Přichystal. Měl tam Berana v náběhu, ale vybírá se Látala. Ten tam měl chvilku Maška, ale balon na něj přichází, Látal. Stále Látal. Traore ho blokuje, Látal, ale udržel balon, Urića. Centr. Ještě! Přichystalová šance, obrovská! Fantastický zákrok Golmana, ten balon tam nakonec proskákal. A teď pozor! Tady Akiniemi. Vrací na Mousese, ten opět zpátky na Akiho. Akiniemi. Ale u rohového praporku nám není nebezpečný, Budinský. Hlavně, že není ve vápně a nehlavičkuje, to je pro nás podstatné. Tady ať si klidně běhá. Rondič. Traore. Mikuš. Juraj Mikuš. Výborně Paluska. Můžeme si odfrknout. Teď obrovská chyba Krošinský! A Svozilo odstavil čistě asi evidentně, ale to byla obrovská chyba v rozehrávce. Škoda, že tohle Krušna nevyužil. Akiniemi. Pozor na něj, je blízko ve vápně, Moses. Akiniemi! Fantastický, Paluska se obětoval pro dobré věci. Akiniemi ho srazil jako parní válec, nakonec to byl i faul. Akiniemi ve vápně pálí na Lezinek! V tom dvojzápase už je to 4-0 pro Lezinka, Akiniemi si opět udělal prostor. Naši stopeři ho trestu hodně nechali a Nalezinek byl už opravdu poslední instancí, která zachraňovala. Nalezinek nás strašně drží prostě. Ještě z toho bude roh. Asi rozhraný na krátko teda evidentně. Když minulo to tak taky vypadalo, jako to Mouzes poslal napřímo. A ty to je přes Budinského, centr, Paluska, Přichystal, Mašek, ale stále má míč Karviná, Mouzes. Rondič. Byl tam faul, takže výhoda pro Karvinou, centr, Akiniemi, hlavičku je nad. Trestu hodně, tam je Akiniemi stále prostě k dispozici na ty balony. Poradí si s našimi stopery prostě úplně v pohodě, výborný útočník, bacha na něj. Pro tým jako je Karviná asi naprosto ideální, nakopávané balony, prostě hlavičky a dělá to výborně. Teď tam výborně vznikla akce od Eberky, na který udržel balon. Krušinský má tam napravo úplně volno, přichází nahrávka zase na paty, Látal. Beran, ale ten je v dobrém náběhu. Skvěle, Mašek! A Ciupa chytá! Tak obrovská šance i na druhé straně. Ciupa i nalezli, nech jsou na tom stejně, dva fantastické zákroky. Oba brankaři ukázali, co v nich je a ty z toho byl roh na druhé straně. Uriča na Berana. Beran centruje. Bude asi takhle hodně soubojové, ale vypadá to, že balon máme my, Vilotič, Beran. Krušinský, ano, výborně, Přichystal. Birgi ho zblokoval a tohle byla chyba! Gól! Gól Mašek! Je to tam obrovská chyba Ciupy! Ten vůbec nezvládl situaci, Chrudim vede 2-0! Je to tam! Je to tam! Co tam Ciupa vymýšlel, to nevím. Ale zbytečně, pojďme se na to ještě jednou. Ale Beran rychleji přihrává tady, tady odtrefil Látala a ten míč se odrazil k Maškovi, i když Ciupa, no. Asi to mohl chytnout do rukavic, no, já nevím, proč to odkopával, podle mě to bylo od našeho hráče, to by nebyla malá domů. Ciupa to asi nevěděl, tak to chtěl rychle odkopnout, trefil Maška, Látala. Míč odrazil k Maškovi a ten nás dostává v úplném závěru poločasu do dvoubrankového vedení. No druhý poločas jsme rozjeli aktivně a je to asi nejlepší cesta Eberkin. Protože, když budeme pokračovat aktivně. To bylo zajímavější, když jak to celé dopadlo.
Tak samozřejmě máme dvoubrankový náskok, takže nějaká chybka už se dá tady odpustit. Lepší, když budeme aktivní, budeme se snažit dál pokračovat. Ideálně přidat třetí gól, protože Karviná má problém s tím pressingem. A čím více bude od balónu Akiniemi, tak tím lépe. Teď to dokázal Látal. Sice ta nakonec Karviná balón udržela, ale pojďte se, tři hráči presu osvozila. Ten si to sice s pomocí Bergqvista dostane ven, ale to jsou minutky, které utíkají. Budinský. Čavoš, teď pozor na Karvinou, pozor, Akiniemi, je to gol. Tak pátá Akiniemiho šance. Ten druhý zápas už končí brankou. Je to 1-1, celkově 1-2 z pohledu Karviné. A máme zadělanou drama, ale opět Akiniemi. Tedy jsi tu hodně volný a tohle už bylo jasné, já už jsem to viděl v tom moment, že je všechno zlé. Papi to obrana nechala. Nalezenek to zkusil, ale byl na to krátký, bohužel. Nalezenek je proti Karviné, kapituluje, ale stále ještě máme polštář jednoho gólu. Tady Uriča v náběhu, Látal, Látal, přijde Maškovi. Pozdě, Látal. No, mě už je zdvojení, udržel balon, ale tak aspoň, že tak, Abercane, Uriča. Přichystal. Krušinský. Beran. Dudl. Krušinský. Přichystal. Uriča. No ale hoší. Látal. Dobrý balón. Přichystal Lavros. Gól! Gól! Je to gól! Přichystal nakonec. Překonal Ciupu. Já jsem myslel, že to Ciupa chytila. Vyrazil to mimo. Ale přichystal, dává gól. A je to 3-1. Ještě jednou, tento centr byl hodně odvážný, přichystal, tam byl. To šlo do země, to šlo mezi nohama, přichystal, to trefil na... Pojďte se. Tak to nešlo mezi nohama, šlo to těsně vedle nohy. Ale tím, to šlo od té země, tak to Cipu přeskočilo. Přichystal, to trefil naprosto nejlépe, jak mohlo, a vedeme 3-1. A je tady dvojité střídání Karviné a Karviná ví, že musí už teď bušit. 20 minut do konce a Karviná musí dát dva góly. To bude strašně těžké. Raznatovič náběhu. Karviná bojuje, Rondič. Je to poslední šance Karviné, protože tady to může být posledních 15 minut sezóny pro Karvinou. Uriča to nezvládl v tom breaku, nevadí. Důležité to ubránit, svozil. Akiniemi. Čavoš. Ten kontaktní gol by byl problém. Dobrý centr, ale letí mimo. S nastavením, dejme tomu 15 minut do konce. Střídáme, ne, tak Karviná střídá Rondič a Zek, ale my střídáme, z hry jde Látal. Takže do hry jde kdo? Nevím. Tak už vím, kdo došel, Helebrand. A ty jde za Krušinským, stojí Langhammer. OK. A Uriča, a kdo místo něj? Záviška nakonec, OK. Takže čerstvé síly na závěrečných 10 minut. Ideální dát gól a celý to definitivně zabít, nazdar. Paluska. Langhammer. Beran, tohle to je v pořádku, dokud máme balon na kopačka, je to v pořádku. Beran, nedokážu zhodnotit, jestli byl lepší než Helebrand. On neměl takové možnosti, jako Helebrand měl. Centr, rovnou centr. To je pozdě. Beran. Rozhodně nepředržoval balon jako Helebrand, ale ani se do takových šancí jako Helebrand nedostává, než to bylo tím zápasem, těžko říct. Teď pozor, Ezech válí dopředu, tam je Akiniemi v náběhu, Ezech. Prošel, centr. Raznatovič! Nádherný gol Karviné! Raznatovič to trefil naprosto fenomenálně. Karviná srovnává na 2-2, což je celkem 2-3. Ale tahle branka, tenhle centr byl neskutečný a tahle hlavička. To byla brutalita, Nalezinek neměl nárok. Tohle bylo nechytatelné. To byl exkluzivní gól. Wow. Jakože respekt. To jako musím uznat, klobouček dolů, neskutečná práce Raznatoviče. A velké drama na závěrečné minuty. Takže zdaleka není ještě rozhodnuto.
Karviná ještě bojuje a fauluje. Mašek hezky si poleží, pozdržuje, v pořádku. Je z toho ještě žlutá karta, ale myslím, že to už je Razatovičovi jedno. Ten chce hlavně dát gól a my ty kon hezky združujeme, to je v pořádku. Ten faul byl, myslím si, že Razatovič může být rád, že dostaneme žlutou. Ale on prostě chtěl všechno rychle zastavit, aby se mohl útočit. Nicméně na balonu Paluska. Poslední minuty utkání. Paluska centruje. Ale Moses má balon, tak pozor, nastaví se 3 minuty a Karviná na míči, tak teď to vrcholí, pozor, Akiniemi. Žák. Karviná vytváří záležitý tlak, Budínský. Raznatovič, výborně, ne, Akiniemi na balonu. Poslední šance Karviné, Žák, centrová prda, vylotíš to má. A tohle bude konec, ne, ne, Svozil má ještě balon, Žák. Ještě Karviná je na míči, bohužel ano, Žák. Karviná to ubojovala, už se přetahuje nastavení. Už máme 5. minutu, centr Budínský, Nalezinek tam je, Nalezinek tam je. Vítězíme 3-2 po neskutečném dramatu s Karvinou. Přátelé, rád bych jsem poznamenal, že jsme opět s Karvinou remizovali. Ale zvládli jsme ten první zápas doma. Já jsem to říkal, že ten domácí zápas bude rozhodující. A taky to tak bylo. 3-2 celkem. Vítězíme i tady ten dvojzápase a teď nás čeká někdo z dvojice, Hradec Králové Liberec, doskončil v té skupině o titul 5. a s tím budeme hrát o konferenční ligu. Takže tady to ještě jednou potvrzeno, Karviná končí a Chrudim má sezonu prodlouženou ještě o 2 zápasy. S kým to ale bude? S Baníkem Ostrava. To znamená, že tady to není jako v realitě, kdy 5. tým hraje konferenční ligu, ale je to 4. tým. Je škoda. Ale OK, teda dobře. Takže hráme s Baníkem Ostrava. Tady vidíte jinak, že Hradec a Liberec byli úplně mimo. Baník Ostrava teda 50 bodů, to znamená, přátelé, pojďte se na to, Plzeň. Plzeň normálně prokoučovala titul. Slavia i Sparta měli stejně bodů a Slavia vyhrála titul o skóre. Tak to je masakr. V jednom bodu 3 první týmy, takže mistr ligy je Slavia. Sparta je druhá, třetí je Plzeň, Baník bude hrát s námi o konferenční ligu. A co se týče sestupu, tak dámy a pánové, neskutečná věc, Prostějov, který byl celou dobu úplně v pohodě. První sezonu hrál skvěle, dokonce byl umístěný velmi, velmi dobře, druhou sezonu hrál taky výborně, ale nezvládl sestupovou fázi ligy a Prostějov po 2 letech ve Fortuna lize se vrací zpátky do Fortuna Národní ligy, a to o skóre. Brno a Pardubice, které oba dva postupili v loňské sezóně, budou hrát baráž, takže se nám ta Fortuna liga vrací tak nějak do těch původních kolejí. Takže máme za sebou brutální díl. Odehráli jsme utkání s Karvinou, odehráli jsme utkání se Slováckem, obě jsme ty dvojzápasy, nebo dva ty dvojzápasy jsme zvládli a postoupili jsme do finále evropského playoff o to, že budeme moct hrát evropskou konferenční ligu v příští sezóně. Se dostane s Baníkem Ostrava. Byly to nervy a nervy to ještě budou. Takže vám doporučím se na to odpočinout, vyčilovat se a těšit se na další díl, kde už tady ten dvojzápas nás čeká. Kde nás čeká i shrnutí potom sezóny, protože už víme, že v tamtom dvojzápase ta sezóna skončí. Podíváme se na všechno, podíváme se i na Fortuna Národní ligu, na statistiky, na to, jak jsme si drželi, nebo jak jsme si splnili nebo nesplnili cíle. A završíme naší první sezónu ve Fortuna lize, která už teďko je velice turbulentní. Pokud máte rádi tady ty videa, budu strašná, pokud dáte like, moc to pro mě znamená. Pokud dáte odběr, budu taky velice šťastný, protože jsme opravdu už na hraně 5000 odběratelů a já budu jenom moc rád, když to konečně překročíme. Sledujte můj Instagram, přijďte se na Discord, kde můžete se mnou taky nějakým způsobem komunikovat a kupujte permanentky. Protože když si koupíte, teď mě podpoříte, budete mít dobrý pocit a zároveň se budete moc dívat na videa o dost dříve, ideálně o týden. Čiže já se nás budu těšit u dalšího videa, u posledního dílu z této sezony. Hezký zbytek dne. Ahoj.